naše první vztah. A jedeme tak daleko, že to ještě ani není na té tabuli. Takže jsme se dozvěděli, že to je 16, kterou jsme jeli. Samozřejmě to jede někam úplně do prčic. Máme tady vanilka, pistácie, slaný karamel, jahoda, hele, já chci citron. Děkuju. Skoupili jsme zbytečně na Ozanský hřbitově. Ale tak jako nevadí. Takže teď konci jdem 11. Proto není na té tabuli, takže doufám, že se to dneska chtěl jako vyrobit. Ale našli jsme si. Pesta. Můžeme jet na Rusanské schody a potom tu pětkou a budeme tam se zpět. Konečně jsme na správném místě. Pane, že už tam jdeme. Máme mimoň! Krásný mimoň! Koukněte na to, on je to celý mimoň! To je pěkný. Navíc, když seš ve vodě a ten blesk uhodí do té vody, tak voda, že jo, je vodivá. Takže to by vás pravděpodobně taky zabilo. Je to limanka a kouří se z toho. Je to děsivý. Pomoc! Jedeme 11 s podkarlovým na muzeum. Bohužel už to není tak zajímavý, 11 jsme jeli. Mohli jsme jet 6, ale bohužel nám ujela před nosem. Pomalu to jede. Tam dole byla hrozná fronta, takže musíme do kopce. Rozhodli jsme se, že budeme čekat na druhé zastávce. Tím jsme mohli jet, kdyby tam nebyla taková fronta. Ale hezký výhled. Konečně jedeme tou lanou. Zbytek skupiny je tam pod náma, protože jsme se samozřejmě nadvacně tak jak sardinky. My máme 4 hodiny na to se dostat tam, kam ani nevíme kam, takže super. Tady prostě je naše úplně šťastná banda lidí. Mrzí nás, že jsme na to nepřišli. Je to pak cibulka. Dali jsme to! Už máme 4. hrocha. Můj táta, hroch číslo 1, hroch číslo 2. Tady hroch, kterýho jsme právě potkali. A dostali jsme pucle. A viděli jsme pandu. Jo, byla tam panda. Náš uchvatný domešek. Tak jako, pochopila jsem svoji. Co zaradí, že se máme chovat jako umělci, ne jako skauti. Tak jsme udělali tohle a je to krásný. No, tak já se jdu podívat na tu vilu, na ten apartmán. A to tam je? Tam někdo leží? Ne, to je tvoje postel. A nebude tam zima? Ne. To je zahrada. Většina těch cel z téhle strany bývá promokavé, takže by se vám mohlo stát, že vám tady bude se vytvářet jezero. To je určitě střešní bazén, že jo? A tady dole pod tím, tady bude sprchovej kout. Je to tak. Je to lepší, než bych čekal. Důležité, já myslím, že jsme fakt skvělí. Řezová kůra, tu potřebujeme. To nám určitě bude hodit. Děkuju. Druhý místo, vsadili modrý šlupky.